Okay. Čaute, tady Teodora Mati! A jdeme a vám ukážu strašidelný lihovarský starodávný dom. A vzore. Je to tady prostě také, ale chceme se tam jít kouknout a ukázat se divákům, který nás pozoruje pro zábavu. A já se tady asi posterem. Ale ne, robím si prsu. No ještě Takže kameru všetko. Daj zábery na všetko. vidíte to, jaký to je všetko ochatráne, no. Takže toto je videjko pro toho našeho diváka Michala Hajka. Tady se tu český místnosti musím tu. Ten. Bacha, na to nevím, to bude můj. Už tam je lajno. Uj, ukáž to na kameru. Lajno, takový, no ty už strom. Dobré, ukáželo počku. Takže lajno tam bolo a teraz ukážem další město, tam byl asi Hajko. No, vůbec zase si nebudu koukat cesty. Choď první tam. To poseru. To je bunda. Limbo. Haló? Sáčiky tu běhají. A lietají. Musíte stáhnout tam už to horelo asi 3krát. Tam co bylo? Nevím. Kofola. Whatever. Kofola. Kofola. Jo. Takže vidíte, tak to vypadá pěkně. Je tu pěkná ozre, ne? A sáčiky tam hore. Naši bezdomovi se tam vystřel. To bude, ne? To bude... No!